František Alexander Elsner Saharou a pralesem. Část 13. Všechno se směje. Je 23. prosince, ale na Alžír svítí veselé slunce. Lidé chodí po ulicích nalehko. Tady je zima jako u nás první jaro. Vrátný na generálním guvernmentu se směje. Tajemník generálního guvernéra se směje. Pan generální guvernér Yves Châtaignon nás vlídně zve do své pracovny. Když budete zvolna mluvit česky, budu vám rozumět, směje se. Česky, divím se. Vypravuje, že mluví bulharsky a že studoval slovanské jazyky. Je profesorem zeměpisu a zná dobře Prahu. Doprovází nás generální konzul. Takové návštěvy jsou důležité. Dodáváme do Alžírska svoje výrobky a právě se připravuje nová obchodní smlouva. Čím bych vám mohl prospět, ptá se pan Châtaignon. Přátelstvím k našemu lidu a národu, odpovídám. Potřebujeme dobré styky s vaší zemi. Zvete sem naše sportovce a my bychom si přáli, aby se také pozvali naše stroje, automobily, motocykly, traktory a pneumatiky. Guvernér se směje. Generální konzul mi naznačuje očima, že nesmíme návštěvu protahovat. Ale pan Châtaignon asi nepatří k upjatým a opatrným diplomatům. Chci si s vámi pohovořit, usmívá se. Vypervujte, jak jste jeli. Byla to nádherná cesta, poslouchal jsem to v rádiu, závidím vám ji. Tak vypravujeme. Blíží se poledne a pan guvernér ještě slibuje, že se uvidíme v Praze, protože ji bude projíždět. Byl právě jmenován francouzský velvyslancem v Moskvě. Tak naschledanou v Československu, směje se. Další muž bez rekordů. Odpoledne jdeme do přístavu. Musíme proclít a odevzat vůz. Před úřední váhou čeká dlouhá řada automobilů. Doprovází mě konzul. Konečně jsme na řadě. Správce váhy se dívá na maličký vůz. Co to máte nahoře pod tou plachtou? To musí dolů, povídá nevlíně. Prázdné plechovky, vysvětluji. To tam nesmí být, na to je předpis. Otevřte kufr. V kufru jsou dvě náhradní kola, ta tam smějí být. Spací pytel, ten tam nesmí být. Nářadí, zbytky jídla, bednička s náhradními díly, to tam také nesmí být. Další, tenhle vůz nepřijímám, jděte s tím cesty, křičí. Pane, upozorňuje konzul, tento vůz končí sportovní rekordní jízdu. Přece si ty věci nemohou vzít do kabiny. A v Evropě je budou potřebovat. Další, nezdržujte provoz, rozkazuje malý mužík. Konzul ztrácí trpělivost. Žádám, abyste zvážil tento vůz. Jeho majitel byl dnes dopoledne přijat generálním guvernérem. Jsem členem zdejšího konzulárního sboru. A já jsem zase správcem téhle váhy. Odjeďte nebo zavolám policii. Zavolejte ji, a to okamžitě. Zde je moje legitimace. Řidiči dalších vozů se bouří, zuřivě houkají a nadávají. Chtějí odstrkat kapesní automobil z váhy. V tom přichází policista. A, monsieur, povídá. To je ten automobil ze Sahary. Jakou tu máte nepříjemnost? Vážný zaklel, ale už váží. Podal mi lístek. To není možné, znám přesně váhu svého vozu a za každý kilogram se platí dopravné. Podívejte se na to ještě jednou, navážil jste mi o 300 kilo víc. Policista kontroluje váhu a pak se dívá správci do tváře pokřivené zloští. Odepište jim těch 300 kilo, žádá ostře. Ale propustku na loď jim nevydám, dokud nebudu mít povolení, že smí naložit prachovky a obsah kufru, končí vítězně vážný. To není maličkost, leda šéfa celnice v přístavním zmatku, čekat na další povolení a na další razítka. Za 30 minut máme v hotelu schůzku s novináři. Ředitel celnice byl ovšem slušný a rozumný člověk. Jenom se nás zeptal, jak se nám jel z Gao do Reganu, potvrdil propustku a o vážném řekl, že to je starý, plesnivý bručou. Poslední hodiny. 15.30. Tisková konference v hotelu Alety. 17.00. Recepce vydavatelstva listů Alžér Republikén. 18.00. Návštěva ve francouzské tiskové kanceláři. 19.00. Recepce v redakci listu Le Journal. 20.00.
přišel za námi majitel kamery Eimo žádat dalších 8000 franků, protože prý kamera potřebuje opravu. Jenomže tu potřebovala už předtím, než tam nestará vypůjčil. To mi ovšem vy nemůžete nějak dokázat. S takovými lidmi se potkáte všude na světě. 21.00. Večeře a rozloučení s úředníky Československého konzulátu. 23.15. Sedíme všichni tři na posteli. Chlapci, kde je Gao? Vzdychla si Andulka. Nebylo to hezčí na pistě? Bylo. Vzdychli jsme si všichni tři a tak jdeme spát. Štědrý večer na moři. Za kulatým okénkem se valí tmavé vlny. Kabina, tři lůžka, nad sebou umyvadlo, skříň, stůl a židle. Na stole ve sklenici cipřišová větvička. To nám sem dal další lodní číšník, to je ten z Prahy, jako náhradu za vánoční stromek. Moje máma je teď asi v kuchyni. Smaží kapra a vzpomíná na nás, zamyslela se Anči. Já mám pro vás dárek, přiznal se René. Vybalil z kufru dvě krabičky datlí. Na lodi je veselo. Lidé tančí, zpívají, hraje hudba. Blíží se půlnoc a na českém venkově půjdou lidé do kostelů a budou zpívat koledy. Staré písně o lásce a míru. Zbytky dobrodružství. Před chvílí jsme vystoupili Marseille na pevný břeh a čekáme, až nám vydají vůz. Dva celníci žádají, abych otevřel kufr. Všechno ven, nařizují. Jsou tam bezcenné věci, jeli jsme s tím vozem napříč Afrikou. Podívejte se tam, prosím, otevřu víko. Všechno ven. Celník je pánem člověka, který přestupuje hranice. Ti dva tady mě donutili, abych vypráznil kufr vozu, zanesený prachem 50 rovnoběžek. Rozkládám po zemi poslední zbytky rovníkového dobrodružství. Pytlík rýže z Gao, tvrdý chléb z Maskary, plechovku s troškou oleje od tlusté kupcové z Mešérie, sekeru, lano a nářadí. Prohrabají to všechno špičkou nohou a kopli do plechovky. Tak si to zase zbalte, řekli potom povýšeně. Ještě nám ukažte, co je nahoře pod tou plachtou. Prázdné plechovky od benzínu. Kdo vám dovolil, abyste je tam nechali? Jeden muž falžíru, pane, který byl slušnější než vy. Šéf tamnějšího celního úřadu, odpověděl René. Pak platíme v garáži 3000 franků za 20 litrů benzínu. Už nám došly benzínové poukazy a peníze máme jenom na to nejnutnější. Jen jedno bohatství nám zbylo. A to si dovezeme do Prahy. Vzpomínky na cestu, kterou nikdy nepodniknou nevlídní celníci z Marseille ani tlustá kupcová z Mešérie. Poslední nesnáze a náhlý zisk. Je teprve 5 hodin ráno a vrátný hotel ve Štrasburku se diví, že jdeme tak pozdě spát. A pak nás poznal. Je to dobrý člověk, kterého znám ještě z cest před válkou. Přinesl nám snídaní. Ujišťuje mě, že v celém Štrasburku není ani kapka benzínu. Musíme požádat na radnici o příděl pro cizince. Teď jsou ovšem svátky, úřady nepracují. Musíme počkat do pozítří. Tolik námahy a zase 2 dny ztráty, protože se neúřaduje. 28. prosince jdeme na radnici. Dali nám poukázky na 100 litrů. K pražské hranici potřebujeme jenom 60. Jedu k čerpadlu do nedaleké garáže. Prodavač vidí, že objednávám jenom 60 a lístky mám na 100. Dejte mi ty zbylé poukázky, jedete stejně z Francie, prosím. Proč ne? 60 litrů stojí 1440 franků. Ale prodavač nechce peníze, ještě mi 4560 franků vrací. Jak to? Mám sice platit 1440 franků. Ano, pane, ale dal jste mi volné lístky na 40 litrů a litr benzínu tady stojí na černo 150 franků, když se vůbec sežene. Prokázal jste mi velkou službu, děkuji vám. Poslouchejte, já mám 4,5 tisíce franků, hlásím radostně našim. My jsme ale náhle zbohatli. Tak to všechno projíme, navrhuje Renda. Všechno ne, ale zvu vás na důkladný oběd. Odpoledne si dojedeme pro věnské potvrzení do vstupu do západního Německa a v 6 večer startujeme do Prahy. Povodně za řekou Rýnem
Celníci na mostě z Francie do Německa se ještě pamatují, že jsme tudy projížděli na začátku listopadu. Budeme mít špatnou cestu domů. Půl Německa zaplavili povodně, bylo mnoho sněhu, přišla náhlá obleva a všechno je teď pod vodou, říkají nám. Mokrou a hladkou dálnicí pospícháme do Stuttgartu. Projíždíme pobořenými ulicemi, stopami minulosti. Je to špatný přehled. Spletli jsme si cestu a zajíždíme až někam na předměstí do vilové čtvrti. Rachot výfuků probudil občana v přízemním bytě. Wohin, ptá se německy. Znamená kam? Na Schweiblingen. Do Weiblingenu. Byl asi župan, vyšel do studené noci a ochotně nám ukazuje cestu. Ústě prší, padá sníh s deštěm. Musíme se někde ohřát nebo zmrzneme. Za 4 hodiny bude půlnoc, ale tamhle mladém malém hotelu se ještě svítí. Máte hlad? Máme. Dali nám brambory a vařenou mrkev. Po půlnoci mizíme v mokré tmě. Na asfaltu mrzne déšť, světla se lesknou na nebezpečném náledí. Dej pozor, klouže to nesmíš nikde zabrzdit, napomíná spolujezdec. A stejně nemohu, netáhnou mi brzdy, odpovídá řidič. U zadního okénka se houpou 3 hračky pro štěstí a na kapotě nakačena proti větru sedí bronzová opička. A voda stoupá. V 6:15 ráno jsme v Norimberku. Rozednívá se a ve volném kraji za městem vidíme dílo zkázy. Jen střechy domů plovou nad kalnou vodou. Zátopy jdou až k silnici. A teď právě si minor smočil kola. Kalný proud se valí přes cestu. Také městečko Wernberg je pod vodou. Lidé veslují na loďkách k zatopeným příbytkům a zachraňují, co se dá, peřiny a prádlo. Ještě to není konec potopy. Voda stále stoupá. Občané křičí, abychom dál nejeli. K silnice k Whitehouse je zatopena, odřízená z povodeň. Ať odřízne. My nejsme zdejší, my se nebudeme vracet. Kolik? Dychtivá otázka. 31 kilometrů k československé hranici. Je 11:30. V poledne jsme tam. Mlčíme, díváme se vpřed. Jedeme domů. Minor už nemá komprezy, nemá brzdy, ztrácí karosérii. To nevadí, ale dojede. Policie, zastavte. Nemůžete dál? Neprojedete. Strne vás proud. Přidávám plyn. Hrneme vodu. Vidím peřeje nad předními blatníky. Teď vůz chvíli plave. Voda se opřela do pravých dveří a teče nám na nohy. Zabrala přední kola. Ještě kus, vyjíždíme. Jenže motor stojí. Utopily se svíčky. Já to vysuším. Všude je voda. V karburaci, v přerušovači, kolem svíček. Andula nám dala suché ponožky, abychom nenastydli. Ještě, že máme děrovou podlahu, ono to zase všechno vyteče, pochvaluje si René. Kolik? Ptám se jako jindy, jenom trochu tišeji. Taky už jenom 3. 2 kilometry, potom vidíme německou celnici a proti ní železní stan americké pohraniční hlídky. Chlapci, vykřikl Anči, ale nějak to nemůže dopovědět. Hranice Československa. Chceme domů. Americký seržant zkoumá naše cestovní pasy, které mu podal německý příslušník pohraniční stráže. Říká, že prý potřebujete propustku do Československa, že prošla, vysvětluje německý strážce hranic. Chceme domů, jaká pak propustka, ozval se René anglicky. Vracíme se z daleké cesty. Propustka nám prošla o jeden den, ale kde jsme ji měli prodloužit? Z Francie až sem není jediné americké velitelství, kde by nám to mohli provést. Je, odpovídá tiše Němec, ve Frankfurtu. To se máme vracet až do Frankfurtu? To je 350 kilometrů tam a 350 zpátky a jsou povodně. Oni vás nepustí. S nimi není řeč, jeďte do Frankfurtu na vojenskou misi. Neprojedeme vodou. Mějte rozum, domlouváme vojákům. Nic. Hrají karty. Bleskový rozhovor. Pojďte za mnou, šeptá mi opatrně německý pohraničník. Dovedu vás až k závoře. Přeběhněte rychle hranici a zavolejte Prahu. Ať požádají telefonicky vedícího generála ve Frankfurtu, aby nařídil vaše propuštění. Jděte a rychle! Ohlíží se k železnému stanu, už vidím naše. Už jsem u nich.
Volejte i hned Prahu, čekají na vás, hlásí mi radostně a tiskneme si ruce. Kde máte vůz a rodinu, proč jste přišel pěšky? Donutili mě, abych tajně přešel hranici, Američani nás nechtějí pustit. Dejte mi pražský autoklub, bleskový hovor. Bleskovému hovoru ustupují všechny ostatní. V 5 minutách mluvím s ředitelem ústředního sportovního výboru. Okamžitě jedu k americkému velvyslanci. Vy se vraťte na nejbližší vojenské velitelství a tam čekejte, odpovídá. Blížím se zpátky do Německa a probíhám k vozu. Nic se nestalo. Američané hrají karty a hlučně se hádají a Němec se spokojeně usmívá. Nejbližší velitelství je ve Weidenu, 50 km odtud, šeptá mi a obracíme vůz. Znovu voda v cestě a znovu mokré svíčky. Plukovník má zdravý rozum. Vy jste jeli z rovníku napříč Saharou? Ptá se. V jakém voze? Americký velitel se tváří vážně. V dvouválcovém. Motor má obsah 615 kubíků. Stojí potokny, podívejte se. Podíval se. Vy jste Češi? Ano, zde jsou naše cestovní pasy. Dívá se na záznamy z Alžíru, z Buremu, z Dahomeje. Pro jeden den prošlé propustky vám americké úřady jistě neskazí takový úspěch. Škoda, že si s vámi lépe nerozumíme. Prodloužíme vaše propustky o týden, kdybyste se tady chtěli zdržet. Tiskne nám do pasu razítka a v té chvíli vchází německá úřednice. Volá Frankfurt, hlásí veliteli. Máme být okamžitě propuštěni z rozkazu americké vojenské mise v Praze. Dohráli karty. Zaplavená silnice. Lidé přihlížejí, zda ten malý vůz opět projede, dnes už po třetí. Projel, voda trošku klesla. Nevlídlý americký seržant přerušil hru. Dívá se na razítka v pasech, pak zatočil polním telefonem. Volá Weiden. Vy jste je propustil, plukovníku? Ptá se. Nevím, co mu řekl jeho velitel. Slyším jen, jak mu seržant odpovídá. Mluví už trochu mírněji. Odložili karty a jdou se podívat, jak nám otevírají červeno-modro-bílou závoru. Doma. V lesích leží sníh, ale v domku pohraniční stráže roztopili důkladně kamna. Uvařili čaj. No to nám přece slíbili, když jsme jeli ven. Zaznamenali do pasu, kolik jsme přivezli peněz. 2200 franků a 200 korun. Potvrdili, že se vrátil minor. Kde jste byli na Štědrý den, ptají se ještě. Na moři. Tak jeďte, než vám v Praze snědí všechny vánočky. Bude brzy noc. Naschledanou. Kdy? Až zase někam pojedeme. Stříbro. Starobylé městečko nedaleko hranic bylo pro nás často branou, kterou jsme opouštěli Československo, a potom zase prvním svědectvím, že jsme se vrátili. V příjemném hotelu Evropa nevědí, co by nám snesli. My ale máme jediné přání. Spát. Už ležíme v pokoji a najednou se Anči posadila na lůžku. Poslyšte, kdy máme být v Praze? Ptá se polekaně. No v poledne 31. prosince, pozící. No to není možné. Dnes je přece 30. René, jdi se dolů zeptat číšníka, kolikátého je vlastně dneska. Šel. Vrací se. Přijeli jsme o den dřív, to jsme nemuseli tak spěchat. Museli. Vzpomeňte si na dnešní příhodu na hranici. Kdybychom byli jeli do Frankfurtu, tak jsme ten den potřebovali. Končím rozhovor. Plzeň. 30. prosince jedeme před 9. hodinou večerní kolem plzeňské Škodovky. Je nevlídné počasí, studený vítr žene sníh s deštěm. Pojďte tady do té hospody na čaj. Telegrafoval jsem, že přijedeme k hotelu přesně v 9. Máme čas. U stolu sedí jediný host. Přišel hostinský. Takový nečas. Odkud jedete? Ptá se. Z Afriky. Odpovídám popravě. Host na nás podíval. Poslyšte, že vy jste? Aby ne, jste to vy. No tak vás pěkně vítám. Povídá šťastně. Přivedl známé a ve chvilce je hospoda plná. Hostinská nám přináší cukroví, vánočku, ořechy a čaj. A vůz to vydržel. A my taky. Bude 9 hodin. Dojíždíme k hotelu a tam nás čeká hlouček nejvěrnějších přátel. Půjčili nám 1000 korun, abychom dojeli do Prahy a pohostili nás. Beroun. Když jsme se dnes probudili, vyskočil Renda z postele a nemohl se rozkoukat. Tati je 8:30, nedojedeme to, polekal se. Dojedeme.
Z Plzně do Prahy je 90 kilometrů a když nikde nenarazíme na velký písek, jsme v poledne v cíli. Dneska nebudeme spát na pistě, vidíte, připojila se Andula a neříká to právě vesele. Máš ještě klíče od bytu? Nevypadli ti náhodou z kapsy u Weigandova fortu? Tam by je jistě nikdo nenašel. Dívá se, zdali má klíče. Mám, vydechla pak spokojeně. Renda přivezl vůz a ujíždíme na Rokycany, potom na Zdice a do Berouna. Praha. Za čtvrt hodiny bude poledne. Snižujeme rychlost. Předjíždí nákladní automobil. Zastavili a přejí nám hodně zdraví. Zítra je přece nový rok, tak na šťastný a veselý. V 11.59 se objevilo v dálce velké množství automobilů. Hoši, vidíte Fatu Morgánu? Tu nejkrásnější na světě? Praha, volá nadšeně Anči, zaplavená štěstím. V meze pod námi, jako vzdušný přelud, jako splněný sen a poutníkův cíl, vítá nám nás město, nám ze všech nejdražší. Kolik? Usmál se René. Ještě 100 metrů, odpovídám a tisknu zvolna brzdy. Je poledne 31. prosince 1947. Nad zasněženými střechami se rozhoupaly zvony. Poslali nám květiny a minor dostal vavřínový věnec. Vážení posluchači, tak skončila kniha cestovatele Františka Alexandra Elstnera Saharou a pralesem. Tehdy to byl neskutečně veliký úspěch. O tom, že projel malinký vůz 600 kubíků obsah, něco jako přes půl litru, celou Saharou a přijel na čas, psali celé, všechny noviny na celém světě. Byl to velký úspěch. Po celou cestu propagoval František Alexander Elstner, jeho syn René a manželka Anna, československé výrobky, československou produkci, československý stát. Jenomže to bylo před rokem 1948. František Alexander Elstner měl naplánovanou další velkou cestu. Chtěl projet opět v malém československém voze celou severní a jižní Ameriku. Bohužel nepadl se vládnoucí třídou po roce 1948, tak si nepadli do oka. Z té jízdy sešlo. Na místo ní vyrazili na dálkovou cestu, ale ne sportovní, ale pouze dálkovou, naši další dva skvělí cestovatelé, Hanzelka a Zikmund na Tatře 87. František Ladislav Elstner se ocitl v nemilosti. Dokonce nesměl učit. Nesměl dělat přednášky. To se potom zlepšilo, takže až do konce života se živil vydáváním knih a přednáškami. Ty přednášky byly placené. Na jedné z takových přednášek jsem jako kluk byl. V 60. letech, když se začaly vyrábět poprvé Škody Octavie, to byly ještě ty bez těch křidílek, tak se nad ním československý automotoklub ustrnul a se společníkem, tehdy se jmenoval také Fiala, vyrazili na cestu přes Polsko do Sovětského svazu. Nik nám nesměli. Na té Oktávii, kterou dostali z Mladé Boleslavy ze Škodovky, ujeli celkem 10 000 kilometrů. Vznikl z toho opět cestopis. I tento cestopis mám, ale číst ho nebudu. František Alexander Elstner se totiž chtěl zavděčit moci pánům, aby mohl uskutečnit svůj velký sen projet celou Amerikou, severní i jižní. A tak ta kniha, kterou napsal a já se na ní těšil, ta kniha se nedá číst. To je takový souhrn propagace socialismu, komunismu, Sovětského svazu, až to hezké není. Jeho někdejší objektivita byla tata. A tak příští
čtení na pokračování bude z jiného ranku. Člověk dobyl vesmír Jurijem Gagarinem, který byl první. Profesor, švýcarský profesor August Picard se svým batiskafem ponořil na dno Mariánského příkopu 11 kilometrů pod hladinu moře. Zbývají ještě další velké cíle a mety. Oni byli tedy už dobyti dřív, ale zbývají velehory. A já již ve čtvrtek začnu číst první částí knihu Člověk dobývá Himalaj. Poslechněte si o ní něco více, jenom teď na závěr. Kniha polského lékaře alpinisty J.K. Doravského zaznamenává historii výprav na nejvyšší hory světa Himálaje. Byl to veliký, odvážný i romantický boj. Bylo třeba vynaložit nesmírné úsilí, než se člověku podařilo i zde přemoci přírodu a stanout na himalajských vrcholech. Tento boj si vyžádal řadu obětí na lidských životech i na zdraví mnoha dobyvatelů. Přesto však nastupují stále noví a noví, poučení zkušenostmi předešlých výprav, s lepší výzbrojí, s dokonalejším technickým vybavením. Na vyřčených trasách nalézají často stopy svých předchůdců, součást jejich oděvu, zbytky tábora. Jdou však dál, stále vzhůru. Mnohdy skončí jako oni. Často jim změněna počasí nedovolí pokračovat na výstupu, a tak se pokusí tedy znovu, jindy, za rok, za dva. A konečně přece člověk stane na nejvyšším vrcholu světa, na Mount Everestu. V knize J.K. Doboravského se doslechnete o himalajských hrdinech známých jmen, jako jsou Mallory, Hillary, Tenzing, Hunt, Marnet, Schmidt, Kompaňony a jiní. Stejně jako o řadových členech výprav, i domorodých vůdcích a nosičích z kmene Šarpů, bez jejich pomoci by se výpravy sotva obešly. A tady musím mít malé vysvětlení. V době, kdy toto lékař a alpinista Doravský psal, to bylo v roce 60, tak tehdy se kmeni, himalajskému kmeni říkalo Šarpové. Po letech výzkumu nebo zkušeností se zjistilo, že oni sami si říkají Šerpové. Ale proto, abych zachoval autentičnost této knihy, která vyšla v roce 1961 od Jana Kazimierže Doravského, abych zachoval autenticitu, budu používat názvu, který on tam v té knize uváděl, tedy Šarpové, nikoliv Šerpové, jak se k tomu říká dnes. Abyste si nemysleli, že to bude nezáživné. První část knihy, první kapitola, je v podstatě popisem Himaláje. Až teprve ve druhé kapitole začínají himalajské výpravy. Začíná se od prvopočátku. Končí se na velkých průzkumnících. Už tehdy, v době, kdy Doravsky tuto knihu sestavoval, tak se pokoušeli o výstupu i ženy. I na ně se dostane. A potom teprve přijdou, dokonce se tady píše přesně, jaké potraviny sebou výpravy museli nosit, jaké byly kolektivní výkony těch šerpů a horolezců. Třetí kapitola pojednává o horských nosičích, o šerpech. A jsou tam zase známá jména těch, kteří se stali takzvanými himalajskými tygry. A nakonec potom budou skutečně popisovány výpravy na nejvyšší 8000 světa. Takže to bude až ve čtvrtek, kdy začnu číst první díl knihy Člověk dobývá Himálaj. A ještě, protože je málo času, ono to je špatné vždycky, aby jsme si... Ono to nejde rozvrhnout si čtení tak, aby to vycházelo. Když to chci přečíst celé, tak se to někdy stane, že
že skončí to čtení dříve. Žádná z výprav, o kterých tady bude řeč, tak zdaleka nebyla poslední. Na Himálaj, na její vrcholy se leze pořád a čím dál tím víc. Umírá tam také čím dál tím víc lidí. Já jsem se dokonce dočetl, že nějaká speciální cestovní kancelář pořádá pro turisty výstup na Mount Everest. Je daleko jednodušší, než to bývalo dříve, protože jsou tam zajištěna fixní lana, vysekány stupačky a zábradlí v místě, kde se těsně vedle toho stoupajícího člověka, tak kde se rozvírá tisícimetrová a ještě hlubší propast. To všechno tam tehdy nebylo. A my se právě budeme spolu zabývat tím, jak to bylo na počátcích dobývání Himaláje. Vážení posluchači, teď mi nezbývá, než abych buď si povídal, anebo s vámi, anebo pustil hudbu. A já se domnívám, právě proto, že v současné době nemám moc příležitosti mít svůj pořad nad dopisy posluchačů s interakcí, tak toho využiju teď a řeknu pár myšlenek, které jsem za tu dobu, co ten pořad nebyl, tak které jsem nazbíral. V první řadě ještě jsem tady neměl žádného hosta ze Slovenska, který by nám pověděl slovenské zkušenosti, podrobnosti o tom atentátu na Fica. Bude tady příští středu, protože musím vždycky dopředu ty pořady zajišťovat minimálně s týdenním předstihem, aby se mi nestalo na poslední chvíli, že někoho nebudu mít. O tom atentátu se už popsali hory stohy papíru a byly o tom pořady. Nebudu o tom mluvit. Chci mluvit o jiné věci. Už jsme se o tom zmiňovali několikrát. V první řadě jsem viděl hned po tom atentátu, bezprostředně potom, snad druhý den, několik videí zachycujících toho atentátníka při protivládních demonstracích. V jednom z těch videí jsem ho jasně viděl a se mnou určitě všichni naši posluchači, kteří se o to zajímají, jak tam držel nápis Pryč s Ficom a jak tam volal Sláva Ukrajině. Opakovaně, Sláva Ukrajině. A co si přečtu v našem deníku N, to jsem nečetl, já ten deník N nečtu, já jsem jenom na to byl odkaz, že to tam psali. A na našich mainstreamových médiích, na rozdíl od slovenských, naše média, mainstreamová média, i dnes, Seznam zprávy, Novinky, Rudé právo, dneska už je to jenom Právo a další, tak najednou začali psát, že on byl v proruských organizacích. Já jsem se dozvěděl, že měl být v té organizaci slovenského Brat za brata. To je vlastenecká organizace. On se tam snažil dostat, tenhle ten člověk, ten Cintula, ale oni ho tam nevzali. Bavil jsem se o něm i s panem doktorem Davidem, a to ještě předtím, než s ním byl dělaný na toto téma rozhovor v televizi. A on mi v podstatě řekl také to, co já jsem si myslel a to, co jsem tady už jednou říkal. Tihleti atentátníci vědí, že tím svým činem si za sebou zavřou většinou na doživotí vrátka k normálnímu životu. U tohohle toho člověka, který mu je 1,70, tak to je celku, řekl bych, jedno. Kolik mu ještě zbývá života, to nikdo neví. Ale u těch mladých, mám teď na mysli Breivika, u těch převažuje nad svými vlastními životními osudy snaha o to, aby se jejich jméno zapsalo do historie a aby jejich jméno z té historie nevymizelo. A je jim jedno, že u Breivika skoro celý život tráví za mřížemi. Ta touha se zviditelnit, proslavit,
zapsat se do historie je silnější než všechno zlé, co to sebou přináší. A je to pravda. Dneska jméno Breivik zná každý člověk. No tak taky zabil přes 70 lidí. A my se dočítáme, že on podává stížnosti. On ví, že nemá šanci být propuštěný na svobodu. Tomu nikdo nepovolí, ale tak podává jednu stížnost za druhou, protože se mu nelíbí už tak fešácký kriminál, kde má vlastní pokoj, vlastní televizi. Zkrátka může chodit do fit centra, může chodit na procházky. Říkalo se tomu fešácký kriminál a přesto si stěžuje, protože ví, že si nemůže uškodit, ale bude v historii. Ten pan Cintula zřejmě měl stejný pocit ambicióznosti, nenaplněné ambicióznosti, a teďka říkám svůj názor a své myšlenky. On se snažil proniknout jako na jiném poli. On se snažil psát básně. Ty básně byly zřejmě takové nevalné úrovně, že mu je nikdo nechtěl vydat. Vlastním nákladem napsal knihu a vlastním nákladem ji vydal. Nevím, v jakém počtu, ale ta kniha se neujala. A tak se neproslavil. Sice ho vzali, protože se tam platí příspěvky do té organizace slovenských spisovatelů, to je kvůli těm příspěvkům povinným, ale jinak s ním nikdo vážně nebral. A tak se rozhodl, že odstraní Fica. A já jenom říkám, pamatujete se určitě po volbách, poslaneckých volbách, sněmovních, do Slovenské národní rady, co prohrašoval předseda poražené strany Progresivné Slovensko Šimečka. On řekl doslova, budeme se snažit odstranit Fica všemi možnými způsoby. On neřekl donutit k abdikaci. Odstranit. Prvopočátky byly po tom atentátu, že to byl osamělý vlk. Ono se potom ukázalo a bylo to, zveřejnili to Maďaři, že tam byl nějaký oční kontakt, jako by se znali s nějakým mohutným člověkem s podivně se chovající ženou, pak jsme se dočetli, že byla slepá. Ten člověk byl vyšetřován a ukázalo se, že s ním nemá nic společného. Nicméně policie slovenská zjistila, že manželka, taky starší paní toho Cintuly, není natolik technicky zdatná a obeznámená s počítači, aby dokázala vymazat veškerou korespondenci a toho svého manžela na sociálních sítích. A přesto 2 hodiny po tom atentátu byly všechny tyto konverzace vymazány. Mezitím jsme se dočetli, že byli zatčeni i další asi 2 nebo 3 lidé. A to ještě jsou informace, které ten prokurátor dovolí, protože oni na ní nemají státního zástupce, mají prokurátora pořád, které dovolí zveřejnit. Já jsem taky přesvědčen, že se nejednalo o osamělého vlka, že se jednalo o organizovanou skupinu, která měla za úkol odstranit Fica. Samozřejmě on ten Cintula říkal při tom výslechu, že neměl v úmyslu ho zastřelit. A já jsem se ale přečetl knihu a mám ji taky ve vlastnictví, kterou napsal námi známý spisovatel literatury faktu Hubáček. Četl jsem od něj Titanic a americký boj v jihozápadním Tichém oceánu. A ten napsal knihu Kdo jede na tygru. Popisuje tam právě způsoby tajných služeb. A tam v té knize jsem se dočetl, že ti agenti, kteří jsou vycvičeni a má je především každá západní tajná služba, já jsem přesvědčený, že je má i každá tajná služba na světě, to je i naše a každá jiná, má lidi, kteří jsou vycvičeni na odstraňování nepohodlných lidí. A tam jsem se dočetl, že oni, tito profesionální zabijáci, nájemní vrahové, nestřílejí do hlavy, nestřílejí na srdce. Hlava je malý cíl, srdce je schováno za hrudním košem.
ty žebra mohou tu kulku odklonit. Ti profesionálové střílí do břicha, protože většinou, než dojde k rychlému lékařskému zásahu, ten člověk umírá na krvácení do břicha. Je to podle pana Hubáčka a podle tajných služeb nejlepší místo na atentáty do břicha. Samozřejmě, pokud se týká střelby krátkou kulovou zbraní, teda pistolí nebo revolverem, na krátkou vzdálenost. Pokud se týče ostřelovačů se zaměřovačem, tak ti střílí i na hlavu, protože si to přiblíží. Takže z tohohle toho důvodu já jsem přesvědčen o tom, že ten atentátník nechtěl jenom zranit pana premiéra Fica. On ho chtěl zabít. Já jsem přesvědčen o tom, že dostane do životí. Ono to je dneska už jedno, ale na druhou stranu premiér Fico má dvojnásobný bypass. Navíc trpí dalšími chorobami, že se mu to špatně hojilo a měl tam takzvané nekrofilní tkáně, to znamená odumřelé tkáně, které se museli odstraňovat, aby tam nevznikla sepse, na kterou třeba po týdnu od atentátu 27. května 1942 zemřel Reinhard Heydrich. Na sepsi zemřel, protože v té době se ještě o tom moc nevědělo. Takže ten člověk moc dobře věděl, co dělá a střílel s cílem zabít. A proč? Pokud by byl premiér Fico zastřelen anebo zemřel v nemocnici, protože několik dní byl v kritickém stavu, tak by stále ještě fungující prezidentka Čeputová pověřila sestavením vlády druhou nejsilnější stranu, a tou je Progresivné Slovensko, tedy Šimečku. A Šimečka by potom útočil na menší zatím koaliční strany, aby se přidali k němu a získal ve vládě většinu. A jak my jistě všichni víme, tak moc chutná opravdu moc. Takže já osobně bych nevylučoval, že by se někteří z těch současných koaličních stran nenechali přemluvit a šli do toho progresivistického směru. Teda, myslím, Progresivního Slovenska. Ne, jsme, myslím, někteří poslanci. Já se domnívám, že to spiknutí mělo tento. Je to můj dojem jenom. Nic nemám ověřeného, nic nemám. Je to můj dojem, že to takhle mělo být. A muselo se to stát v té době, dokud ještě funguje Čaputová. Protože kdyby Čaputová vypadla už z prezidentské funkce a zapadla do zapomnění, protože o ní za dva roky nebude ani vidu, ani slechu, nebo za rok, tak Pellegrini by ní určitě nepověřil Šimečku z Progresivního Slovenska sestavit novou vládu. Proto se to muselo stát rychle, ještě za doby. A to mi právě, že to takhle načasované, tak to mi utvrzuje, nebo to mě utvrzuje v tom názoru, že se jednalo o předem připravené spiknutí. Jsem zvědav, jak si s tím popasují sovětští, teda slovenští vyšetřovatelé, a jsem zvědav, co z toho, co zjistí, pustí ven. Každopádně se o tom budu chtít bavit ve středu 5. června s Petrem Marčekem, protože to bude první slovenský politik, se kterým budu hovořit o tom atentátu. Já jsem už předtím volal právě jak Štefana Harabína, tak pana Marčeka a dalším, ale pan Marček byl v Rusku dlouho, byl tam 22 dní. Harabín měl celý týden vypnutý telefon, takže jsem se k ním nedostal. A takže když se mi pan Marček ozval, že se vrátil z Ruska, tak už jsem měl plno, takže to bude až příští týden ve středu 5. června. Takže vážení posluchači, to je asi všechno, co jsem vám dneska chtěl říct. Jo a ještě malý, no ono to malý není, no to je závažné téma.
To, co se stalo v Německu s AfD, tak to hovoří o, vypovídá o dvou záležitostech. Ta první záležitost není příjemná. Ukázalo se, že mezi skutečně smýšlející vlastence se dostali lidé, kteří jsou, já toho nazývám politickými hochštaplery. Oni se strašně špatně odhalují. Opravdu strašně špatně se odhalují. A tak se stalo, že se jeden z takových dostal, Maximilián Krach, na čelo kandidátky AfD do Evropského parlamentu. A následně potom někde v Bavorsku, Mnichově, vyprávěl o tom ve veřejném projevu, že oni ti SSáci, že jich byli tisíce a tisíce a že oni všichni asi nebyli špatní. Zkrátka dobře se to od... Takhle to ještě řeknu. Od samého začátku bylo v AfD taková malá frakce neonacistická. Ta tehdy začala ze začátku, kdy začala fungovat Aliance pro Německo, tak ze začátku vyřvávala o tom, že se musí zrušit Benešovy dekrety a navrátit Sudety, jak to říkají oni, my říkáme, my Češi pohraničí jim. AfD se s tím vypořádala a tuto buňku celou ze svého středu vyloučila. Protože všichni politologové a všichni v podstatě znalí lidé tvrdí, že v každé politické straně vlastenecky zaměřené je minimálně 20% infiltrátů z opačné strany, především ze strany prorežimních tajných služeb a policie a dalších složek, tak se jim podařilo zřejmě dostat tohodle toho Kracha na to první čelo kandidátky. A teď jsme u toho, proč o tom hovořím. Okamžitě reagovala, jasně už bylo divné, že za poslední tak 2,5-3 měsíce, když hovořil u mě v rádiu Tomio Okamura o partnerech v Evropské unii v té frakci ID, tak nikdy nehovořil on sám o AfD. Vždycky se mu připomínal, ale ještě tam je Aliance pro Německo, která měla tehdy šanci na hodně, hodně zvolených poslanců do Evropského parlamentu. Okamžitě po tomto vyjádření toho lídra AfD, tak se ještě předtím se ale profláklo nějaké nesrovnalosti s Bystroněm, Petrem Bystroněm, což je původně Čech, ale je německý občan a byl na, myslím, že na druhém místě kandidátky do Evropské unie, který se taky nějak nezachoval úplně dobře a navíc já jsem čekal, že podá na český stát žalobu, pokud by byl nevinný, no on to neudělal. A tito dva, myslím, že to je jednička a dvojka kandidátky, tak zapříčinili to, že rychle následovala Marine Le Pen a prohlásila, že nebudou poslanci její Národní fronty sedět ve stejných řadách jako poslanci AfD, europoslanci samozřejmě. Hned na to se tak tomu se ve stejným způsobu vyjádřil předseda hnutí SPD Tomio Okamura. Ale těmto prohlášením předcházela schůzka vedení frakce ID, a tedy Identita demokracie, kde se rozhodlo, že celou AfD z této frakce vyloučí. Nebylo platné představitelům AfD, kteří navrhovali, aby se vyloučili ti poslanci, kteří se zpronevěřili vlasteneckým cílům a zklamali ti ostatní, že jsou v podstatě dobří, takže se opět uplatnila kolektivní vina a Marine Le Pen oznámila, že byli vyloučeni. A co následovalo? A to mě zarazilo. A nemile zarazilo. Marine Le Pen oslovila členku Aspen Institutu, premiérku Itálie, Giorgiu Meloniovou, o které je jasně a známé, že velmi podporuje
dodávky zbraní, ale i lidské síly na Ukrajinu, že by se mohli spojit a vytvořit novou konzervativní frakci v Evropském parlamentu. Já nevěřím Meloniové ani slovo. A překvapila mě i Marine Le Pen, která kouká jenom na to, aby byli silní. Protože Itálie tam bude mít ty bratři Itálie, nebo jak se tam její uskupení jmenuje, tak budou mít silné zastoupení. Já jsem velmi zvědav, jak to všechno dopadne. Nicméně je nutné, abychom tady u nás v České republice 7. a 8. června, a blíží se to mílovými kroky, abychom volili každého jiného kandidáta, nežli kandidáta vládní pětikolky. Protože jenom jejich drtivá porážka může rozkývat ten bohorovný klídek, který mezi tou 108. koalicí teď vládne. Ona je 108 plus jeden, protože jeden poslanec emigroval z ANO a přidal se v podstatě k ní, i když tam nevstoupil. Je nezařazený, ale hlasuje s tou pěti koalicí. Takže mají de facto 109. Tak je nutné, a právě o tom si budu povídat dnes večer s kandidátem číslo 4 do Evropského parlamentu a zároveň magistrátním zastupitelem Milanem Urbanem, ale nechtěl bych se v tom rozhovoru, se nebudu příliš věnovat otázkám Prahy, ale právě otázkám Evropy jako celku a Evropské unie. I o těchto otázkách se budu s ním bavit. Tak vážení posluchači, to bylo vše. Já se s vámi loučím a uslyšíme se opět 19 hodin.